Čaute, to Norman a to je návod na nuke. Takže to je taká super bomba. Takže spravíme si raz, dva, tři, čtyři. Tu si dáme tente. Jak do toho furt klikáme, ty myslím, že dáváme tam bomby. No, máme tam veľa bomb. Teraz ideme na tú. Ha! Sakra, to mi trocha seklo. Zabité, sakra. To super. Tak vám to tak skače. Dáme si teraz kolanice, zase to robíme. Raz, dva, tri, čtyři. Dáme sem takých menej. Jedno. To bylo jedno. Takže ještě raz. Raz, dva, tři, čtyři. Samotné enter. Tak a jdeme. Zabité. To mě strašně baví. Raz, dva, čtyři. Toto bude geniální. To bude... No proč to vybuchlo, sakra, ale jinak zabava. Raz, dva, tři, čtyři. Teraz koukejte, toto bude jako keby nějaký TNT mod. Sakra, poďme. Ešte chcem. Nemáte ešte niečo? Super, to ma odpalilo ďaleko. Tak je to moc srandovné. Tak. Dáme sem. Šupajme. Tak, ďakujem za video, pozrite, keď tak odber, keď tak like. Ďakujem, čau.